Dobrý den, vážení sledující, dobrý den taky pane Freedome, to je náš speciální host tady toho podcastu. Mám pro vás pár dotazů, víme totiž, že jste známý český youtuber a stripper, přes všechny platformy máte přes 20 milionů odběratelů, což je skutečně pozoruhodné, přinejmenším. A já bych se rád zeptal vás z začátku na nějaké věci o vás. To nefunguje. Jo. Tak děkuji za pozvání, jak jsem řekl, tak mám 20 milionů na sociálních sítích, na YouTube jsem vlastně začínal, takže jsem byl na ulici, tancoval jsem tam různý styly, jo, od hip-hopu až po různej reggae a dotáhl jsem to s tím stripperem až do Švédska, kde vlastně jsem byl na prvním místě, bych jsem chtěl říct. Mohl bych se jenom zeptat rychle, jak se to píše, to reggae. R-A-G-E-A. Tak, teď už jestli smíme nějaké dotazy, které jsme si tady pro vás na dnešek přichystali. Určitě. Jsme chtěli jenom vědět váš názor na drama, které je teďka na internetu populární, o vás a vašich válečných zločinech. Jestli byste nám to mohli nějak trochu ujasnit. Jo, tak to řeknu na to fakt jako, že jedinou věc. A to, že... OK. Smím jenom... OK. To stačí? Dobrý. Já to ochutnám. Je to moc dobrý. V pohodě? Mhm. Když už jsme takhle v těch mezinárodních vztazích, tak jestli byste nám objasnil svůj beef s Ugandou. Jsme slyšeli, že nesnášíte Uganďany. No, je to tak. Další dotaz takhle v okolí různých vztahů je, že jsme slyšeli o vašem mileneckém vztahu s mexickým kartelem. Jo, tak to vám teďka tady můžu ukázat. Teďka to tady vidíte? Dobrou chuť. Dobrý. Ty p***o. A já to cítím. Můj nás Tak teď děkujeme vám za názornou ukázku a teďka budeme mít další ukázku, jestli byste nám mohl předvést svůj oblíbený Fortnite tanec. Jo, tak to vám klidně můžu ukázat, jo? Tak jo. Tak no. nejdřív vám ukážu ten. Je to se, jo. Jo, a pak ještě mám jeden a ten vypadá asi nějak takhle. Máme tady další dotaz. Chtěl bychom znát váš názor na Epsteinův ostrov a případně, jestli máte plány na rekonstrukci nebo obnovení tam toho nápadu. Mhm. No, tak chtěl bych říct jednu věc. Co to je za ostrov? Víte co, to je dobře, že nevíte, my jsme si stejně nechtěli nechat vyfouknout ten nápad. Taky jsme slyšeli, že jste velký hráč, nebo i gambler, a chtěli jsme vědět, jestli zvládnete... jestli zvládnete tohle chytnout. Vidíte? To jsou ty hodiny gamblingu. Takže mám na vás ještě jeden dotaz, jestli proměnete. Jsme slyšeli, že jste taky hráč, co se týče počítačů. Tak, další otázku máme. Vaše verze výherního gólu nedávného zápasu. Komety. Taky jsme slyšeli, že jste velký sportovec, tak chtěli bychom znát váš názor na to, co se teď děje v hokejovém světě a jestli byste mohl udělat svoje spodobnění výherného gólu teďka komety. No, rád bych vám to ukázal, ale nemám tady žádnou hokejku, takže asi nic, no. Ne, to je v pohodě, my tady máme pro vás hokejku, takhle krásná, funguje skvěle, pokračuje se show.
No, tak teďka by to šlo. Tak, co vidět ten gol? Prosím. Jo, tak možná třeba ukázat finále, co dělali Švýcaři na konci mistrovství světa 2024. Ano. Počkej, ale hej, to ne. No jo. Já už mám dost těchto blbostí, co jsme tady dělali. Já už nebudu takhle jenom sedět a tady pro srandu králíků. Jo? Jak by se toto bylo líbilo, kdyby někdo ti takhle ruinoval show? Já jsem ti tady připravil dotazy 50 dnů předem, už jsem to tady seděl každý večer nad tím normálně, nespal jsem, jo? Víš co, ty se mě teďka budeš ptát na dotazy, já budu to vydat. Nemá to, jo, nemá to, jo. Na to nemám náladu, tak jo. Kdo jsem? Já jsem já. Vítejte u mého pořadu Free Podcastu. Dneska tady jsem s Mupamem, který má 50 milionů odběratelů na YouTube a 20 milionů odběratelů na Instagramu. A ještě k tomu je to takzvaný parkourista na kuni. Jo. A to tady ještě něco jiného než jenom kofolu. Jo. Máme tady ještě taky pro vás jednu věc a to jsou tyhle bonbony. Jo, a tohle jsem tady vlastně neměl vůbec pro hosty původně, tohle to bylo jenom tady pro mě. Tak, to byla fakt masivní nálož. Tohle to byl konec dnešního podcastu, tohle co vidíte právě tady Mupam snědl. Jo, můžu říct, že to byla fakt extrémní nálož pro něho. A taky aj se uvidíme u dalšího podcastu, takže mějte se a... Přece jenom se nechala otrávit.